Ahoj, dneska si připravíme koláčky nebo takové šátečky z listového těsta s náplní z dýně. Já jsem dneska použila dýni máslovou, protože ta není tak sladká jako dýně typu Hokkaido nebo Sweet Meat Oregon. A tato máslová dýně se velmi dobře peče, takže používám tuto. Dýni jsem si nastrouhala na hrubo. A k tomuto strouhanému, k této strouhané dužině jsem trošičku přidala soli a nechala jsem chviličku odstát. Pokud by vám pustila šťávu, tak je potřeba tu šťávu vymačkat, tu dužinu vymačkat, šťávu slít a používat potom už jenom tu dužinu. Já mám dýni, která je už od loňska, takže není toliko šťavnatá, takže šťáva tam nebyla nějak výrazně, proto jsem použila rovnou. Do směsi jsem přidala balkánský sýr, můžete ale přidat i třeba sýr typu feta, potom je potřeba trošku více posolit. Přidala jsem zelenou cibulku, případně můžete použít pórek. A přidala jsem vajíčko a skoření, které máte rádi, takže buď pepř a já přidávám teda čubricu, což je vlastně saturejka horská. Je to takové balkánské koření, my máme rádi tady ty balkánská jídla. Takže zelená cibulka, koření, vajíčko, balkánský sýr, případně můžete použít i třeba nivu. Jo, tady mám nachystanou ještě várku na nivovou náplň. Tak a budeme potřebovat ještě listové těsto. Listové těsto buď teda svoje domácí. Já většinou nemám čas dělat doma listové těsto, takže kupuju mražené a to bez palmového tuku. To jediné jsem našla teda v Albertu, takže kupuju tady toto. Těsto si vyválíme a potom budeme pokračovat za chviličku dál. Vyválené listové těsto si rádlem rozdělím na buď 20 dílků nebo na 16, podle toho, jak se mi podaří vyválet, jestli do obdélníka nebo do čtverce. Promíchanou směs dužiny dýně, sýra, vajíčka, zelené cibulky nebo pórku a koření nakladu na každý dílek tak, aby se mi potom dobře balili takové balíčky, kdy spojím vlastně jednotlivé ty špičky čtverečků do takového balíčku, šátečku. No. Takže vyrobíme takovéto balíčky, ty jednotlivé špičky těch čtverečků takhle spojíme k sobě, zamáčkneme a hotové balíčky potom dáme na plech. Na plech si dáme pečící papír, balíčky vyskládáme a pečeme zhruba při 180 stupních 20 minut. Já mám horkovzdušnou troubu, takže kontroluju, až už jsou balíčky pěkně nafouklé a narůžovělé, tak potom vytahuji hotové. Tak přeju, ať se dílo podaří, dobrou chuť!